Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji opět ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám dnes ve vysílání, jak už jsem i včera avizoval, pana poslance za SPD Kobzu. Pane Kobzo, pěkný dobrý večer, vítejte ve vysílání a děkuji, že jste si na nás zase udělal čas. Tak dobrý večer do Berlína i do Čech a děkuji za pozvání. Tak, než se, pane Kobzo, dostaneme, prosím vás, k těm dnešním tématům, tak já jenom tady pro naše posluchače, tak jak jsou zvyklí na telefonním čísle 734 807 379, mohou posílat samozřejmě svoje SMS dotazy a po přestávce potom i na toto naše telefonní číslo volat. Tak, pane Kobzo, dnešní téma je, řekl bych, už tradiční. Opět se budeme bavit o Green Dealu a dnes tedy se budeme bavit už trošičku přesně o tom, co nás čeká a nemine. My to teda tady rozebíráme na rádiu už delší dobu, ale ten Green Deal, ten se s námi tedy, jak je vidět, zřejmě nějakou dobu potáhne. Já začnu cenami potravin. Český potravinářský svaz, nebo svaz potravinářského průmyslu, já teď nevím přesně, jak se jmenuje, tak vydal do médií zprávu, že kvůli Green Dealu, kvůli navýšení zejména administrativy a samozřejmě kvůli těm dalším předpisům, jako je omezení těch přebytkových potravin a podobně. Takže nám vylítnou hned v příštím roce ceny potravin. A to dost tedy nadměrně. Vy sedíte samozřejmě, vy jste v parlamentu, sledujete to tam. Fiala, ten se pořád bije do prsou, jak ten Green Deal, jak se mu snaží bránit a jak při předsednictvu dělali nebo žádali, prosadili určité výjimky a tak dále. Jak to tedy teďkon je? Protože příští rok 2025 se nám rychle blíží a toho času už tolik nezbývá. No, ono je to komplexnější. Jo, ten útok na nás, na rozvrácení České republiky a potažmo evropské kultury jako takové, probíhá něco jako kruhovýho na zajíce. Ono je to strašně moc, co se potkalo. Potkal se migrační pakt a všimněte si, že se vůbec nemluví o tom, že migrace v letošním roce byla výrazně vyšší než v tom roce 16, když to rozpoutala Madame Merkelová. Ano. A média o tom mlčí. Jo? Do toho přišel Green Deal, což je moje, abych tak řekl, můžu říct černé svědomí jako geologa, protože vím, že ten Green Deal je postavený na totálně vylhaných záminkách. Aha. Když nám tvrdí, že musíme zachránit planetu, že planeta hoří, že prostě umřeme příští rok, když s tím nic nebudeme dělat. Bože můj, to jsou takový blbosti, takový hámoty, takový prostě, mě to připomíná ten film Život Briana od Monty Python Circus. Uh-huh. Jak v tom Jeruzalémě na každých 20 metrech stál jiný kazatel a hlásal jinou apokalypsu. Jo? A taky si všimněte, že božská Greta opustila otázku životního prostředí a stala se zastánkou palestinských teroristů. Ano, ano, už ji v Německu nemají rádi za to. No. A jak jsem informoval nebo naznačil minule, tak protože jsem geolog, mám to vystudovaný, mám na to papír dokonce, že jsem to vystudoval, tak já o historii planety a o klimatických změnách samozřejmě něco vím. A vím třeba i o bilanci uhlíku, nejenom v atmosféře,
ale taky v horninách. Uvědomme si, pane Chytro, že vápenec Ano. je vlastně organického původu. To jsou metamorfované schránky živočichů, uhličitan vápenatý, který tvoří vlastně značnou část zemské kůry. A toho uhlíku tady prostě je střídavě hodně. A to, co je na tom nejpikantnější, je, že nám prostě demagogové typu France Timmermanse a Lejenové a podobným tvrdí, že emise, které způsobujeme, mohou za oteplování. To je jedna z největších lží, které tady jsou, protože když to shrnu bez toho, abych se zabýval planetárníma vlivama a slunečníma erupcema a sopečnou činností a tak dále, tak principiálně oteplení může za emise. A to je zapotřebí říkat a hlásat, když vám někdo bude tvrdit, že musíme zachraňovat planetu a proto nesmíte pít uhlím. Jo. Ano. Princip je, že prostě napřed se to musí ohřát, pak tam přijde nějaký život a čím je to teplejší, tím je toho života víc. Jo? A ten dýchá a produkuje nějaký emise. Ty emise jsou v atmosféře a ta atmosféra, pane Chytro, chrání planetu před tím, aby zmrzla na kost jako Mars. Jo? Takže tady je zapotřebí prostě si uvědomit, že planetární klimatické cykly se pohybují rytmem dopledových, což je zhruba plus minus 100 tisíc let, pak je nějaký 10, 15, 20 tisíc let doba meziledová a pak zase to zamrzne. Jo. A že se to neměří na horizontu 300 let, čímž operujou tady u nás, že prostě první záznamy měření teploty a tak dále, že bylo někdy v půlce 19. století, nebo 18. století dokonce snad. A prostě to jsou věci, které jsou vytržené z kontextu, vytržené ze souvislostí. A samozřejmě, ale na druhou stranu si musíme uvědomit, že ten cíl toho náboženství Green Dealového, protože to náboženství, to není nic jiného, protože to není podložené vědeckými fakty. To je prostě o víře, o zapálenosti, o aktivistech, o těch lidech, kteří jdou místo, aby šli do školy, pátá třída, tak jdou demonstrovat Fridays for Future. Ano. Jo. A toto náboženství je prostě totálně nepodložený, ale jeho cílem na konci toho, co dělají, je zničení evropské civilizace. To není nic menšího. A tam právě se potkávají ty ostatní vlivy jako migrační pakt a další záležitosti. Jo? Pane Kobzo, já mám otázku, můžu? Ono totiž je jeden jediný způsob, pardon, jak člověk může skutečně ovlivnit globální klima. A to je globální jaderná válka. Jinak člověk planetu vůbec nezajímá. Tak, co jste potřeboval? No, já jsem se vás chtěl zeptat, protože vy jste samozřejmě správně řekl, že nejenom ten Green Deal, ale ona celá ta agenda udržitelného rozvoje, tak že vlastně slouží k tomu zničit Evropu, o tom není absolutně pochyb, ale vysvětlete mi, protože vy jste i politik, jak je možný, že ačkoliv se všech, já nevím, kolik jich tam je těch států, nějak kolem 160 členských států OSN sice zavázalo k plnění těchto těch ideologických nesmyslů, tak neexistuje ani jedna velmoc, ani jeden stát, který by například v otázce toho Green Dealu ten Green Deal prosazoval tak radikálně, přesně do písmene, jak je vlastně určen a sepsán, a že toto dělá jenom právě Evropská unie. Protože když si vezmeme Čínu, ano, ta se taky třeci zavázala, ale Čína, ta si vesele staví uhelný elektrárny. Indie, ta sice dostane elektroautobusy, zřejmě od Němců, ale
ty odpadky, který vyváží ty megatuny odpadu, který třeba vyváží do oceánu, tak to nikdo neřeší tam. A takhle bych mohl pokračovat dál. Sama Ursula von der Leyenová, když poprvé nastoupila, poprvé, byl to její úplně první proslov, co by komisařky nebo šéfky Evropské komise, tak prohlásila, že pod jejím vedením bude Evropská unie ten tahoun právě v dosažení těch zelených cílů. Řekněte mi, proč Evropská komise stahuje a zatahuje tu Evropu do absolutní katastrofy, když ty ostatní státy a velmoci na to prostě kašlou. Mně tohle nejde do hlavy. Já bych to řekl postupně, z malého do velkého. Jo? My řešíme ve výboru pro životní prostředí recyklaci PET láhví. Ano. PET láhve tvoří 7% plastového odpadu, jo, který se potom spaluje ve spalovnách nebo prostě něco s ním dělají. Jo. Ale nikdo neřeší, že by ty obaly mohly být nahrazené obalama, které zaprvé nezatěžují při své likvidaci životní prostředí. Tady totiž na začátku se musíme uvědomit, že klimatické změny a ochrana životního prostředí jsou dvě rozdílné kategorie. Jo? A tím, že vlastně je to PR-ově smutaný dohromady, tak se v tom málo kdo vyzná. Já jsem před 5 lety byl v Helsinkách na konferenci o klimatických změnách a z nějakých 65 delegátů, kteří tam byli, tak akorát 3 jsme měli přírodovědné vzdělání. Výborně. Všechno ostatní byli jenom aktivisté. A potom, když se to veme na tu vyšší úroveň, to znamená to, co se děje v Evropě, tak si musíme uvědomit, že zničení evropské civilizace už tady 2x bylo. Po první světové válce a po druhé světové válce. Vždycky to byla obrovská vlna prosperity v Americe. Zejména amerických bank, které financovaly rekonstrukce. A proto já vnímám to, co se děje, jako bankovní operaci ve svém důsledku. Ano. Kdy vlastně zničením evropské kapacity, intelektu, průmyslové výroby, energetiky, my se stáváme závislými čím dál tím víc na dovozech, ale protože nám tady zavírají zdroje, ze kterých by se ty dovozy mohly platit, tak samozřejmě si na to musíme čím dál tím víc půjčovat. A samozřejmě si musíme půjčovat od amerických bank a za ty peníze si kupovat americké předražené zboží, aby ty banky vydělávaly opravdu co nejvíc. A to je, já jsem hluboce přesvědčený, že to je cíl tady toho celého. Dostat tu Evropu do zadlužení takovým způsobem, že při těch neustále omezovaných zdrojích nebude schopná ty dluhy splatit. Podívejte se na naši vládu, pane Chytro. No. Za 3 roky udělali dluh přes 1,5 bilionu korun. Ano. Který nebyl naprosto potřebný, nutný. My nepotřebujeme americké stíhačky, které nám dají za 10 let. My nepotřebujeme spoustu jiných nákupů ze zahraničí. Jenomže přesně jak jste řekl, naše vláda nehájí české zájmy. Ano. Nehájí zájmy českého státu a českých lidí. A zrovna tak von der Leyenová s celou tou svojí smečkou nehájí zájmy Evropanů. Jo, protože vzpomeňte si jenom na tu aféru okolo Pfizeru, o které naše média taktně mlčí. Ano, jo? Ano. Co měla Leyenová. Že ji ještě nezavřeli teda. Takže tady těch souvislostí je prostě hrozně, hrozně moc. A teď se na tom potkávají i třeba 30 let devastace našeho školství. Katastrofa. Že samozřejmě absolventi inkluzivního havlistického školství jsou daleko náchylnější těm blbostem, který do nich cpou, uvěřit. Ano. O tom Green Dealu. Jo?
lidi, kteří si myslí, že proud vzniká v zásuvce. Aha. Jo. A že vlastně tím, že všechno elektrifikujeme, tak všechno zachráníme, což je samozřejmě totální pitomost, protože někde musíte ty elektromobily nabíjet. A představte si, když jenom v Čechách by přijel milion aut večer domů z práce a první věc, co by udělal, že by to vrazili do zásuvky, tak to vylítají pojistky až v Temelíně. Za prvé. A za druhý prostě budete potřebovat další Temelín, abyste ty elektromobily nakrmil. Jo. A jako tady je to strašně, strašně moc, co se potkává. A proto my jsme se rozhodli, že se postavíme tomu Green Dealu. Já jsem napsal svým kolegům, spolužákům, jsem napsal takový provolání, který jsem končil dobře. Jsme možná parta dětků, ale na rozdíl od těch Green Dealistů, od těch fanatiků, od těch ideologů jejich, my máme tu vědu. My máme ten vědecký základ, že to je celý lež, že to je celý prostě postavený na vodě, že prostě to není, planetu neovlivníme. Jo? Když před 40 tisíci lety uprostřed poslední doby ledové došlo k erupci Fregrejských polí, tak celá Evropa zamrzla na kost na 6 tisíc let. Jo? Hmm. To je totéž, jako kdyby v té době prostě tady proběhla jaderná válka. Hmm. Ale jinak ta doba ledová sama o sobě. U nás tady v České kotlině se střídalo počasí od subtropického až po subarktické. Jo? Podle toho, která doba, jestli byla doba ledová, meziledová, jo? Jak se to vyvíjelo a podobně. A všechny ty mě strašně vytáčí, prostě, když poslouchám ty aktivisty, kteří jenom opakují nějaký mantry, který jim někdo natroubil do hlavy. Ano. A vůbec netuší, jak to je doopravdy. Jo, jakým způsobem, oni říkají, no dobře, ale tady vymírají druhy. Krucifix, ty druhy vymírají už od prvohor. Jo, a zase se objevují noví. Jo, on to Darwin řekl velmi přesně. A že prostě ta planeta se vyvíjí nejenom geologicky, ale i klimaticky. A jako, jestli Evropa spáchá rituální sebevraždu, aby se na tom napakovaly americké banky, tak věřte mi, že to tu planetu absolutně nezajímá. Ta má takové energie, o kterých se nikomu ani nezdá. Jo? A vidíte, že stačí, když se škytne jedna sopka a najednou máte emisí tolik, že by celá Evropa je nevypustila za rok. Přesně tak. Já se omlouvám, že jsem se trošku rozčílil. Ne, to se rozčilujte, je to v pohodě úplně. To je téma, který opravdu jako je zásadní a proto my se tomu chceme postavit, protože máme děti, máme vnuky a nechceme, aby byli odsouzeni k tomu, že tady budou otročit na nějakého Soroše, protože budou zadluženi až za uši a nikdy to nesplatí, protože nikdy nedosáhnou na tu splátku. Pořád budou platit jenom úroky, který podle smluv, který podepsala Fialova vláda. Vy jste mluvil, pane Kobzo, o tom zadlužení. Já jsem včera měl na to zprávu, vydala i ČTK, tak zadluženost je 3,5 bilionu. My jsme měli v roce 93 zadluženost nějakých 160, myslím, 5 miliard, jo? Takže za tu dobu se to teda vyšplhalo do úplně šílených těch. A když jste mluvil teda o tom zadlužení, tak já... Nechytro, pardon, no. Já skočím do řeči. Když se lámal režim, no. Tak my jsme měli sice nějaký dluh, ale měli jsme spoustu pohledávek zahraničí, které to vyvažovaly. Takže ta bilance byla daleko výhodnější. To se nesmí zapomínat. Mohlo by nás zachránit, protože samozřejmě euro, pokud to půjde tímhle s tím tempem, tak půjde dolu. To je bez pochyby. Pane Chytro, viděl jste vývoj ceny zlata? Teďkon jsem to nesledoval, ne. Která je na absolutních astronomických výškách. Kolik to bylo? $2,600 za unci. No tak to je teda kurník ten. No, tak to je dobrý. No, myslíte, že nás může zachránit, nebo zachránit, že nám může pomoct, pokud nepřijmeme euro?
No, naštěstí jsme tak zadluženi, že ho ani přijmout nemůžeme, protože nesplňujeme maastrichtský kritéria. Chvála Bohu. Jo. Jo. Dobře. Jinak, protože tady došlo k jedné věci, já jsem proti tomu bojoval vlastně v minulém volebním období, že došlo k podpisu celé řady smluv, které nás v tento moment k ničemu nezavazují, ale budou závazní v momentě, kdy přijmeme euro. Aha. Například, že už nebudeme hlasovat proti Evropské komisi. Aha. Jo. No, to je ten fiskální pakt, takzvaný. Jo. Co říkáte na to, že já teďkon, protože my jsme pod strašným vlivem Německa, jo, rozebírám to tu s každým hostem, všichni se na tom shodneme. Co říkáte na to, že tam posiluje zrovna AFD, která pokud se dostane, a teď dobře poslouchejte, oni jsou na nějakých 35 nebo 36%. Pokud překlenou tuhle tu hranici, která je 40%, tak CDU nezbyde nic jiného, než s nima jít do koalice, protože ta síla už tam bude tak obrovská, že nebude možný prostě AFD vynechat. A to se stane. Jo, ten vývoj tomu naznačuje, to se stane, proto chtějí AFD zrušit, proto tam různí poslanci podávají žádosti na ústavní soudy, aby byla AFD zrušena a tak dále. Nicméně Alice Weidel, která je předsedkyní AFD, tak teď před pár dny prohlásila, že jejich jasným plánem je těch 8 vypnutých jaderných elektráren uvést znovu do provozu. A samozřejmě AFD se vůbec netají tím, že by okamžitě obnovila dodávky levných surovin opět z Ruska. Pokud by to bylo v nějakém horizontu, dejme tomu třeba 5 let, s čímž tedy tak nějak operují, lze ještě zvrátit tu katastrofu, nejenom teda ekonomickou, ale i sociální a další, co s tím navazuje Evropy, anebo už jsme, jak se říká, za horizontem? No, já osobně si myslím, že pokud mají takový plán, tak tomu musí předcházet první krok, a to je zbavit se Soroše. Ano. Protože jinak jim tam nažene prostě 100 000 milionů chvilek a aktivistů z celé Evropy, který zaplatí. Aby jim tam dělali nepořádek a protestovali a vytvářeli nějaký nátlaky právě na to, aby se politici báli rozhodnout. Jo, jako to udělal Orbán. Ano. Vyhnat to ven. Víte, Němci mají jednu velkou výhodu. A stejně tak i teďkon Francouzi, že ti mladí lidé ve věku od těch 16 do 25 let, tak oni se staví na stranu těch konzervativních politických stran. Díky tomu, vlastně díky těmto mladým lidem, ty strany jako Lepénový strana a AFD v Německu a podobně, tak vlastně posilují. Jo? Protože my jsme u nás zvyklí, a to bych byl rád, kdybyste trochu taky okomentoval, že ty konzervativní strany tady u nás volí spíše starší lidé, důchodci a podobně, kdežto ten trend v těch velkých západních zemích tak je úplně, úplně opačný. A mají tam přitom taky tak šílený školství, teda jako u nás. Myslíte si, že se to tady taky u těch mladých zlomí, že taky pochopí, že prostě tady s těma ideologiema a ideologama nemají žádnou budoucnost? No, pane Chytro, první krok k tomu udělali sami občané. Ano. Když se volilo do krajů a krajské úřady kontrolují střední školství, tak o tam tady vyhnali Piráty. Skvělý. Což jako byl absolutně, absolutně jako dokonalý krok. A teď v podstatě je možné už začít nějakým způsobem ovlivňovat
od propagace LGBT ve školách, od útoků na rodinu jako takovou, až vlastně návrat k tomu znalostnímu školství a k tomu, aby ty děti si zvykly ty mozky nějakým způsobem namáhat. A pořád jako jsou sice děti, které jsou uplacené Erasmem a jsou uplacené možnostma studia v zahraničí a takový. Já vám řeknu, pane Chytro, naprosto upřímně, otevřeně. Když byly volby do Europarlamentu, tak samozřejmě se zvažovala i moje kandidatura. Já jsem ji nechtěl. To je škoda. Já jsem ji nechtěl, protože mám 11letou dceru. A jako představa, že se přesunem do Belgie a já ji tam budu muset poslat do místní školy, kde jí vymyjou mozek prostě těmahle, jak se to řekne slušně, nesmyslama. Ano. Tak prostě já jsem říkal, to tý holce nemůžu udělat. Jo? Protože jsem nejenom poslanec, ale jsem taky táta od rodiny. A prostě musím se starat o to, aby to dítě dokázalo vyrůst nějakým jakž takž rozumným, spolehlivým, konzervativním prostředí. Ano. Protože když to vemete z hlediska těch progresivistů z druhé strany, tak oni co mají v té filozofii? Rodina je přežitek, každý se má starat sám o sebe. Neziskovky si usurpují moc, na kterou nemají mandát, ale díky tomu systému jsou placený ze státních peněz. Ano. Jo. Nikdo je nevolil, nikdo je nejmenoval jako pověřený, ale oni ty peníze dostávají a dostávají prostor v médiích. Pane Chytro, pro Boha, teď od roku 1948, je to podruhý, kdy vlastně veškerou moc v této zemi drží jedna parta. Já neříkám partaj, já říkám parta. Ano. Jo? Kdy mají parlament, mají senát, mají prezidenta, mají ústavní soud, kam si navolili svoje věci, mají média. A kdyby tohle nestačilo, tak tady mají 100 000 neziskovek. A my to všechno platíme, teda respektive neplatíme, oni se na to půjčujou, my budeme splácet ty dluhy, které na to nasekají. Ano. Takže u nás prostě ten vývoj půjde pomalejší, ale zase si uvědomme jednu věc. Německá ekonomika do značné míry stojí na přidané hodnotě, která je vytvořená tady u nás. Ano. No, a která je exportovaná díky firemním transferům, díky nezdaněným dividendám, díky nějakým konzultačním poplatkům a tak dále. Prostě těch triků je celá řada, jak ty peníze tady odsaď dostat. Údajně odchází nějakých 400 miliard každý rok. Jo. A najednou vidíme, a z toho vlastně Německo si mohlo dovolit platit migrace a platit všechny ty věci, tu propagandu. A najednou vidíme, že prostě tohle nestačí, že už jako i Volkswagen začíná chápat, že elektroauta se neprodávají, takže bude zavírat nějaký závody. Jo. A ten vývoj začíná jít prostě podle ekonomických zákonů, se začíná prostě snižovat životní úroveň, začíná prostě, lidi začínají chudnout a samozřejmě ne každý si uvědomí, protože to nevidí, že každý tady u nás dluží 300 tisíc. No, už včetně mýho pětiletýho synka. Je to tak? Jo, a teďkon samozřejmě, protože to není vidět, tak nastupuje Green Deal, protože furt je jim to málo. A teď díky Green Dealu najednou, díky emisním povolenkám, které povolila von der Leyenová nebo Eurokomise, povolila, že to jsou jako cenný papíry, že s nima může obchodovat úplně každej. No a výsledek se dostavil. Naběhly na to banky a spekulanti, skoupili velké množství těch povolenek. No a teď je začínají prodávat za draho, s obrovskou marží. Jo? Do toho ještě sama Evropská unie stáhuje postupně velký počty těch povolenek z trhu, aby ještě tím, že jich bude nedostatek, aby vyšroubovala tu cenu nahoru. No a potom halt lidi zjistí, že prostě od chleba přes mlíko, přes benzín, elektřinu, cokoliv, že najednou začíná být strašně drahý. A náš premiér nám tvrdí, že je tady inflace 2%. No já vím, že platím za nákup třikrát tolik, než kolik jsem platil před 3 lety. Ano. Jo? Pane
To prostě všechno a do toho vystupu, já jsem dneska poslouchal, to se fakt nedalo teda, jo. Vykládá, jak prostě jsou zodpovědní, moudří, dělají to dobře, dělají to všechno, prostě musíme pochopit, že je těžká doba a musíme podporovat Ukrajinu a musíme podporovat, já nevím, co všechno. Do prči z práce, teď je to český prime minister, český premiér a ten by měl podporovat hlavně české občany. Tak proč to nedělají? A je to proto, jak říkal Igor Chaun, že to není premiér a je to prostě loutka a poslouchá svého loutkovodiče, který je mimo zahraničí někde. Mm-hmm. Je to přesně tak, jak vy říkáte. Pane Kobzo, co vy si slibujete nebo neslibujete od amerických voleb, které budou teď 5. listopadu, bude se tam volit nový prezident. Kamala Harris je jasně pro Green Deal, ta to vykřikuje úplně všude. Na rozdíl od Trumpa, který teda zase tvrdí, že Green Deal zruší úplně, což mu věřím, protože když byl v prvním funkčním období, tak okamžitě vypověděl pařížské dohody. Myslíte si, že kdyby nastal obrat v Americe v tomhletom směru, že by se to nějak, řekněme, pozitivně odrazilo i na té evropské úrovni, a nebo ta Evropská komise by prostě slepě jela dál a ještě by naopak navíc přitvrdila, tak jak to právě udělala, za toho prvního funkčního období, když byl poprvé Trump zvolen jako prezident. No, já věřím Trumpovi a jeho týmu, že se poučil. Jo, protože Trumpa v podstatě zlikvidoval Deep State, takzvaný. Jo? Ta administrativní struktura, která je pod ním, a on si mohl vydávat dekrety, jaký chtěl, ale prostě naráželo to na pružnou síť těch ředitelů a organizací, které byly pod ním a které to prostě nepouštěli dál. Takže já věřím, že zaprvé si myslím, že to bude docela zábavné to sledovat. Za druhé si myslím, že je celkem jedno, kdo vyhraje, protože ta americká společnost je natolik rozdělená, že prostě ta druhá půlka se s tím výsledkem nesmíří. Ano. A pak je otázka, co bude následovat. Jo, jestli to bude jako když před 3/4 rokem, nebo kdy byly ty srážky na texaských hranicích s Mexikem, kdy tam nastoupila domobrana a Biden tam poslal federály, že tam musí tu bariéru zrušit a něco všechno. Takže to je otázka, co bude a jak to bude. Jo? A samozřejmě to bude mít velký odraz tady u nás, protože když to vyhraje Trump, tak je jasný, že Biden bude vládnout do toho začátku ledna, to znamená ty 2 měsíce zhruba. A za tu dobu budou muset prostě udělat tolik škod, aby to ani Trump nebyl schopný zastavit. Jo? Mm-hmm. Jak v Green Dealu, ale tak se obávám taky, že na Ukrajině. No, k tomu se dostaneme. No. Takže já jsem konzervativní demokrat, takže fandím Trumpovi, protože američtí demokraté s demokracií nemají vůbec nic společného a ta marxistka Harrisová už vůbec ne. Ano. Jo. Ale bude to určitě zajímavý, protože já jsem přesvědčený, že ten atentát na Trumpa a i na Roberta Fica, že prostě to spolu souvisí. 100%. Jo, takže teď je otázka, co bude samozřejmě dál. Pane Kobzo, nakousli jsme Ukrajinu, tak já jenom připomenu ty poslední události opět ve vztahu k Evropské komisi. Evropská komise posílá 360 milionů eur na Ukrajinu, aby si Ukrajina mohla obnovit a opravit a postavit plynový a uhelný elektrárny. My jsme to tu včera ve vysílání rozebírali trochu podrobnějc. Nicméně jsou to peníze daňových poplatníků, takže to platíme i my. Víte, mě na tom nehraje jedna věc a to, že ten takzvaný boj o záchranu planety tak končí na hranicích Evropské unie.
protože za těmi hranicemi tak se opravují a staví uhelné elektrárny. Ono samozřejmě je to logický, protože Ukrajina má uhlí víc než dost, takže tam jako je to jasný. Ale řekněte mi, ty peníze, co se na tu Ukrajinu dávají, ať už je to teda ta takzvaná pomoc na tu poničenou infrastrukturu, nebo na ty další vojenské pomoci a podobně, jaká je tam návratnost, jestli vůbec nějaká návratnost tam je? To je otázka, na kterou já teda popravdě řečeno nemám úplnou odpověď. Ale já osobně si myslím, že to, co probíhá na Ukrajině, především boj o americké investice, které tam jsou. Ať už to je do půdy, nebo do průmyslu. Jo. Tam si myslím, že prostě to, jestli přitom umře x set tisíc Ukrajinců, v podstatě ty banky, kterých jsou zatím vůbec nezajímá. Tak D-Welt... Pane Chytro, já jsem strávil ve váleční zóně v Iránu na konci války s Irákem 6 měsíců jako civilista. A jako byla to drsná zkušenost, za kterou jsem nyní rád, protože tím pádem rozumím tomu, co se děje. A vidím ty souvislosti. A jako zase mě vytáčí, že nikdo z těch, co tady řvou do války a vozí tam další a další munici a další zbraně a tohle, nikdo nechápe, že prostě každý den, kdy se nestřílí, tak prostě lidi zůstávají naživu. Když skončila válka Irák-Irán, tak po těch 6-7 měsících, tak postupně ta země se začínala jako zpamatovávat. Ale oni taky začínali vyplavávat na povrch ty rány, které utrpěla. Tam byl milion vdov válečných najednou. Byly tam miliony sirotků. Byly tam statisíce lidí, kteří byli zranění, zmrzačení. A ten stát nějakým způsobem se o ně musel starat. A v podstatě aspoň nějaký mizerný život jim prostě zaručit. A to si nikdo neuvědomuje, že prostě po dvou letech tyhle války na Ukrajině, tohle to je to, co nás čeká. Jo, že najednou, protože každá válka dřív či později skončí u jednacího stolu. Otázka je, kolik lidí do té doby musí zemřít. Ano. No ale co budou dělat potom? Tam jako obrovská emigrace, jak na východ, tak na západ. Jo? A kdo bude rekonstruovat tu Ukrajinu? Jo? Kdo tam vrátí život? Podívejme se na Sýrii. Když skončila syrská válka, tak Bashar Assad vydal 9 prezidentských dekretů o amnestii, kterýma amnestoval vlastně všechny Syřany, kteří bojovali proti němu. Aha. Na té americké straně. A vyzvali, aby se vrátili zpátky a pomohli mu vybudovat znova Sýrii. A to za situace, kdy vlastně syrská ropná ložiska v Idlíbu a v té oblasti ovládá jednak Islámský stát, ale hlavně Američani. A Sýrie zůstává chudá a teďko ještě samozřejmě na ní útočí Izrael, takže s tím mají jako hodně velký problémy. Takže takhle nějak to asi dopadne i na té Ukrajině, že prostě najednou oni řeknou dobře, tak teď už se nestřílí a řeknou, tak jsme vám už pomohli, tak teď si pomůžte vy sami, že jo. A s čím? Vzpomeňte si, jak to bylo tady u nás v 46. Kdy vlastně všechno rozbombardované, ať už Němcema nebo Američanama, všechno na lístky, přídělový systém, nedostatek bydlení, ošacení, všehokoliv, všechno bylo na lístky, protože prostě ty věci nebyly. A to je to, co se bude dít teďko na Ukrajině, takže to, tam bude další exodus velikánský, jenomže tentokrát ta zadlužená Evropa už nebude mít kapacitu na to, aby je přijala. No, zadlužená, předlužená. Je to tak. Pane Kobzo, vy jste zmínil, že zajímavou myšlenku, že vlastně ještě do ledna zůstane u moci Biden v Americe,
a že se budou zřejmě snažit o to nějakým způsobem ty situace vyeskalovat. Teďkon Zelenský má ten svůj takzvaný vítězný plán, jehož součástí, nebo tam jsou dvě hlavní části. Za prvé chce tedy od Francouzů, Američanů a Němců rakety dlouhého doletu. A za druhé chce vstup do NATO. A víte, mě znepokojila mě uspokojila ta první zpráva, která vyšla, a to když byl Zelenský u Olafa Scholze, tak Scholz celý tenhle ten jeho takzvaný vítězný plán zamítl, protože tam šlo hlavně o Taurusy a Scholz jasně řekl, že nebude dávat tyhle ty rakety Ukrajincům, aby s nimi stříleli na Rusko. Ale Scholz si zřejmě uvědomil, že i on je v dostřelu Iskanderu. Tak, ale na druhou stranu Mark Rutte zhruba 3 dny na to prohlásil, že Ukrajina bude členem NATO, je jenom otázkou kdy. A mě v této souvislosti napadá jedna jediná věc, aby po těch amerických volbách tady hodně rychle nevzali právě Ukrajinu do NATO a nezačali nám tady lítat prskavky, ať nejsem teda tak drsnej. Oni ten souhlas musí dát všechny členské státy a minimálně 2 ho nedají. Jo. Uh-huh. To je jedna věc. Druhá věc je představa, že by Putin nechal na to, aby mu postavilo základnu 300 km od Moskvy, je naprosto dětinská. Jo. A třetí věc, které se já obávám, aby právě někde nesehnali ty rakety dlouhého doletu a v těch 2 měsících vlastně toho posledního vládnutí Bidena neostřelovali Moskvu, Leningrad, nějaký takovýhle města, aby tu válku vyeskalovali. Protože Zelenský je prezident bez mandátu. Jo, on už skončil mandát, ale protože je válka, vyhlásil mimořádný stav, nouzový stav, válečný stav a je dál prezidentem. Ano, od března. Takže já jsem napsal dokonce článek, jsem to zveřejnil, že jeho vítězný plán považuji za vítězný plán Zelenského, aby zůstal prezident. Protože teď je v situaci, že dokud trvá válka, tak on je prezident. Ano, je to tak. Jo. A to ostatní prostě, to je natolik šílené a natolik sebevražedné, že prostě jako v momentě, kdy prohlásí, že Ukrajina je členský stát NATO, tak mimochodem, pane Chytro, co si myslíte o tom, že Saudská Arábie požádala Irán o společné vojenské cvičení? No, a teď si uvědomte, kolik států je v BRICSu. Ano. Jo? Teď a v sami. Momentě, kdy prostě na to začne příliš jako tlačit na Rusko tímhle způsobem přes Ukrajinu, to znamená, aby se bude se snažit vyeskalovat ten konflikt, tak dá se předpokládat, že prostě další konflikty se vyeskalují všude po světě. Jo? Ano. Ano. A je zaděláno na světovou válku a tím pádem zase, jak už jsem říkal, na klimatické změny a na jadernou zimu a takový. Že? Mm-hmm. Je to tak, jak vy říkáte, protože ten obraz je docela dost jasný, dost čistý. Já jsem chtěl ještě s váma podebatovat o jedné věci a ta se týká právě toho BRICSu. Protože teďkom byl summit BRICSu, jsou tam státy, které jsou nově přijaté, například Egypt a další. Chtějí tam do BRICSu vstoupit další desítky států. Kdo tam byl? Byla tam Čína, byla tam Indie, všechno prezidenti. Byla tam Jihoafrická republika, byl tam Irán, ano. Byl tam Spojené Emiráty, byla tam Bolívie, byl tam Egypt, Turecko,
Bělorusko, všechno prezidenti. Ano. Kazachstán, Kongo, Azerbajdžán, Mongolsko, Palestina, Laos, Arménie, Etiopie, Malajzie, Republika Srbská a Kyrgyzstán, co byly hlavy státu. Jo? A pak tam byli další ještě zástupci, ministři zahraničních věcí, vyslaní emisaři a takový. Takže tady na tom je vidět, jak ten BRICS je důležitý a jak fungují vlastně ty sankce, které se tady tak zaslepeně snaží pořád prosazovat Evropská unie a naše vláda, které de facto zase ničí víc náš vlastní průmysl než té cílové země, kterou nutí k soběstačnosti a aby si to sehnala někde jinde. Ano. Ale uvědomte si, že těch států toho BRICSu už je tolik, že oni opravdu nemají problém sehnat si technologii z Číny, z Indie, teď to jsou státy, které si staví svoje stíhačky, jaderný elektrárny, kosmické lodě. Ano. A tady jsou prezentovaný pořád, jako že to je nějaká rozvojová země. No, když tam Lipavský jako ministr vyrazil a začal tam indického ministerského předsedu učit o tom, že se nemá kamarádi s Rusama. Ano. Tak to je jako... To jsem musel smát ještě 14 dní potom. Ale. Jo. Je to tak. Já jsem se vás chtěl zeptat, jestli tím ta hegemonie pod ta západní hegemonie pod vedením USA definitivně končí. No, Trump je v tomhle směru podle mého názoru nesmírně rozumnej, protože pochopil, že první musí dostat Ameriku na nohy. Uh-huh. A pak si může hrát na hegemona. Uh-huh. Jo, protože teď je otázka, co bude, že jo, protože mají spoustu vojáků po všech možných základnách, ale ty základny sami o sobě jako nejsou samospasitelný. Ano, je to tak. Pane Kobzo, ještě jedna zpráva mě velice tedy zarazila, a to přijetí Moldavska do Evropské unie. Moldavsko, tam teďkom proběhlo to referendum, že teda většina se údajně vyslovila pro vstup do Evropské unie. Většina asi 10%. Ano, ale mně jde o jinou věc. Opět o ekonomickou, protože Moldavsko je po Kosovu nejzadluženější a nejchudší vlastně region, kde by to stálo Evropskou unii podle mediálních německých zpráv nějakých, já teďko nevím, jestli 200 miliard eur, prostě šílený množství peněz. Proč je pro Evropskou komisi takovouto chudou, v podstatě pro nás ekonomického hlediska bezvýznamnou zemi do té Evropské unie dostat? No, já si myslím, že to je součást tažení proti evropské civilizaci a průmyslu a všemu. Že to je prostě tím, že tady navěsí na ní chudé státy, které budou potřebovat víc peněz, tak si Evropa bude muset víc půjčovat, že jo, a americké banky zase budou bohatnout. Vždycky všimněte si, pane Chytro, že když je nějaká krize, tak čas od času prosákne informace, že třeba banky zvýšily zisk o 40%. Ano. Jo? Zatímco lidi obyčejní mají vysoko do žlabu a přemýšlí, jestli si koupí půl litr mlíka nebo litr, že jo, tak ty banky prostě na tom vydělávají neskutečným způsobem. Jsou všechno bankovní operace. Jo. Já se teďkom vrátím trošku do minulosti. Island. Když Island vlastně zbankrotoval fakticky, tak se na Islandu trošku rozlobili a ty bankéře a politiky pozavírali vlastně ty peníze zestátnili normálně natvrdo a Island najednou neměl ani bankrot, ani dluhy, ani problémy. Ale já teď vám přesně už neřeknu, který host to tady uvedl, ale tam hraje významnou roli, tedy údajně skutečnost, že tam má taky svoje základny NATO, tedy Američané.
jestli to nebyla nějaká akce, řekněme, takovej únikový manévr. Přiznám se, že mě to taky napadlo. Jo, protože my jsme na Islandu byli, je to asi 3 měsíce, na služební cestě, a fakt je, že to NATO je tam hodně aktivní, je to základna vlastně v Atlantiku na sledování provozu, který tam probíhá. A samozřejmě Američani si nemůžou dovolit o ní přijít. Dobře. Protože mně se ta myšlenka samozřejmě, to říkám zcela otevřeně, líbí. Jo, když zločinec skončí ve vězení a majetek propadne státu, tak já to považuji za rozumný trest. Nicméně ty okolnosti právě na tom Islandu, tak mě tohleto trošičku zase vzalo iluze. No nic, pojďme dál, já mám další dotaz na vás. A jenom, jak jste hovořil o tom, že Rusko jde ekonomicky nahoru, a to i přes ty sankce, tak představte si, že o tom opravdu před pár dny napsal Frankfurter Allgemeine Zeitung, což už je teda velice významný, protože tyhle noviny, prestižní, německý, tak jsou prosystémový naprosto. A když už něco takového uvedou, tak je to prostě známka toho, že skutečně ta situace je se vymkla takzvaně kontrole. Ale já jsem s vámi chtěl ještě prodiskutovat jednu věc, a to jsou média, protože ta média vlastně jsou nejmocnější zbraní, vy to v SPD víte asi úplně nejlíp. Co říkáte na to, že opět nám tady přebírají německé modely a chtějí tady zavést to, co v Německu už zavedeno je, to znamená ty nové koncesionářské poplatky, tedy pro vlastníky mobilních telefonů, a v podstatě, aby každá rodina ty poplatky povinně tedy platila. Protože to už je drzost naprosto, naprosto neuvěřitelná. Už i z toho principu, že Česká televize například přeci bere peníze i od Evropské unie na svůj provoz. A od státu. A od státu, no jistě. No. Pane chytře, já to považuji za další zločin této vlády. Protože já si myslím, že vlastně my nepotřebujeme veřejnoprávní televizi. Já jsem toho názoru taky. Jo? Klidně, ať celý televizní vysílání je v soukromých rukách, ale ať si to platí sami za sebe. Ano. Když Prima, Nova, Barandov prostě jsou schopní se financovat sami, tak jak je možný, že Česká televize, která za posledních 10 let nevyplodila nic, na co by se dalo koukat, nějaký film nebo něco takového, nějaký dokumenty, jo, a slouží v podstatě jako propagandistický kanál. To je takovej Folkische Beobachter druhoválečnej. Jo, jste to řekl hezky. Tak já si myslím, že si ty peníze absolutně nezaslouží. Tam je totiž zajímavé to propojení třeba Česká televize, Člověk v tísni. Tak, jo? Tam je to dlouhodobý, no. No. A tam těch 7 miliard, prostě, který Česká televize dostává, si myslím, že je naprosto přemrštěných. A na to, co předvádí, tak si myslím, že by neměl dostávat vůbec nic. Já teďkon trošičku budu konkrétnější. Pardon, pane Kytro, já bych jenom chtěl vznést jednu prosbu. Určitě. Mě poslední týden zasypávají mailovou schránku poslaneckou, no, unifikovanýma mailama proti poplatkům.
Tak já bych chtěl říct jednu věc. Já pro ně hlasovat nebudu a je to úplně zbytečný, že mi tady prostě otravujete s tím ten mail, protože já potom trávím velký čas tím, že prostě tyhle ty spamy zase musím mazat. Jo. Takže prostě nás nedělejte to, já proto stejně hlasovat nebudu. Jo. Jo, takhle. Dobře. Takže já si myslím, že nikdo se SPD pro to nebude hlasovat, takže nikomu se SPD by asi neměli tyhle ty výzvy nebo petice, nebo ať je to cokoliv chodit. Ty by měli spíš chodit těm, kteří se o to zasazují. Tak já mám ještě další věc a to se vrátím, prosím vás, k té migraci, protože v úterý se na jihu Slovenska setkali Vučić, tedy srbský prezident, s Orbánem a s... Ano, tak. A jednali tam právě o nelegální migraci. Bohužel já jsem teda se z médií nedočetl, jak to jednání skončilo. Máte o tom nějaký informace, protože ta balkánská trasa je přece jenom vytížená? Nemám, bohužel nemám. Nenašel jsem o tom nikde nějakou podrobnější zmínku. Jasně. A já jsem pořád přesvědčený, že prostě západní Evropa už je ztracená tou migrací. A poslední ostrov evropanství jako takového je prostě střední, východní a jižní Evropa. A tam samozřejmě teď jsou velký tlaky na to, aby se rychle dostal západní Balkán do Evropské unie a aby tam mohla dostal se do NATO a do těchto těch struktur, aby tam mohli stejným způsobem začít drancovat, jako drancují tady u nás. Dobře, mě zaujala ještě jedna zpráva, než půjdeme na přestávku. A tu jsem tedy tady ještě nezmiňoval. Kdy taky je to teď, myslím, 2 nebo 3 dny dozadu, tak německý velvyslanec v Rusku byl předvolán a to kvůli porušení mezinárodní smlouvy. Rusko totiž protestuje proti otevření základny NATO, a to na bývalém území NDR, přímo v Rostoku, kdy to Rusové považují za porušení smlouvy 2+4 z roku 1990, jenž byla naprosto klíčová pro sjednocení právě pro sjednocení Německa. No a tato dohoda podle ruské strany tedy zakazuje umístění ozbrojených sil jiných států na území bývalé NDR. Němci se brání tím, že ale tam budou pouze němečtí důstojníci a německá posádka. Jak vy tohleto vnímáte, protože ať je to, jak je to, tak po tom poválečném rozdělení Německa i to Rusko, ačkoliv odešlo a dovolilo tedy sjednocení, tak přeci jenom údajně má na ten východ mít nějaký vliv. Stejně jako mají Američani, Francouzi a Britové na ten západ. No tak to jste řekl hezky, protože musíme si uvědomit, že vlastně Německo je doteďka okupovaný stát. Že oni mají kancléře, ale nemají prostě jako nezávislost, protože pořád jsou okupováni. Ano, nemají ani ústavu, mají jenom základní zákon. No. Takže ono je to jako z tohohle pohledu velmi, velmi nebezpečný, velmi nebezpečný krok, já to tak vnímám. Jestli to mám chápat v souvislosti třeba s tím, co se stalo v Nord Streamu, nebo nějakým způsobem prostě to NATO se zoufale snaží vyprovokovat Rusy, aby zaútočili na nějaký stát NATO. Teď si uvědomte, že vlastně veškeré dodávky, které jdou, a veškerá pomoc a technici a operátoři a takový, kteří tam pracují na ukrajinské straně, tak to je všechno takzvaně na základě dvoustranných dohod. Se to nevztahuje na NATO.
Ale v momentě, kdyby Rusové zautočili na nějakou z těchto zemí, která tam vlastně podporuje tu válku na základě těchto dvoustranných dohod, tak v ten moment je to útok na NATO. Jo? Chápete tu politiku okolo toho? Ano, ano. Dobře, pane Kobzo, máme 20:00. Já po přestávce... Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Když začala přestávka, tak trošičku nám tady spadly systémy, takže se omlouvám. Budu muset zavolat panu Kobzovi opět přes Skype. Než mu ale budu volat, tak já jen zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte SMSky, ptejte se pana Kobzy na vše, co vás zajímá z dnešních témat. Nějaké SMSky už tady máme, takže určitě pokračujte, no a budeme se těšit i na vaše telefonáty. A já se jdu opět spojit s panem Kobzou. Takže chviličku vydržte. Tak. Pane Kobzo, slyším vás úplně perfektně, moc se omlouvám, mě tady zamrznul počítač úplně, takže jsem ho musel zrestartovat, takže vám volám takhle po přestávce. Vítejte ještě jednou ve vysílání a já se hned, máme tady od posluchačů už nějaké dotazy, a než se k ním dostanu, tak já bych si dovolil ještě narazit na jedno téma, a tím je ta půjčka 35 miliard eur pro Ukrajinu, protože Maďarsko ji opět nejprve blokovalo, pak ji tedy odblokovalo, ono je to u těch takzvaných půjček od Evropské komise nebo Evropské unie většinou tak, ale mě tady zaujala jedna věc. Tato půjčka těch 35 miliard eur má být součástí opět širšího balíku určenýho pro Ukrajinu, ale je tady zajímavostí, že ukrajinská vláda peníze nebude muset vracet, což je tedy pro Kyjev velkou výhodou, to za prvé, a za druhé, protože půjčka a úroky mají být splaceny prostřednictvím zmrazených ruských aktiv v Evropské unii. Někteří europoslanci na plénu Evropského parlamentu dost teda tohleto kritizovali s tím, že se jedná o krádež. Jak tenhle ten postup Evropské komise může vlastně, kam až může vyeskalovat, protože se jedná o krádež. Tak jeden ze základních práv vlastně takzvaně svobodného světa je právo vlastnit. Jo? Uh-huh. A v momentě, kdy prostě dojde k takovému vyvlastnění cizího majetku, tak samozřejmě toto právo je porušené. Uh-huh. Víte, vy jste mě připomněl jednu věc, že naše média ku příkladu vůbec neřeší otázku, no, když díky sankcím a díky různým omezením prostě tady přinutili ruské podnikatele, aby ty podniky zavřeli, tak nikdo neřeší, kolik našich lidí přišlo o práci. Jo, tím, že ty podniky prostě byly zavřený. Že najednou prostě oni řekli tak, a teď už žádný úvěry, nic, prostě zaklekli na ně, jak se říká, jo, naše úřady. No a tím pádem oni to zavřeli a lidem řekli, tak už zítra nechoďte. A tady je potřeba si uvědomit, že ty peníze, které tečou na Ukrajinu, že jsou to zase naše peníze. Z nadhodnoty, která byla vytvořena tady, ať už tam dávají Němci nebo naše vláda. A já jsem teda slyšel nebo viděl jiný údaj, že co se týká té americké půjčky,
že to je půjčka, která má být garantovaná tím majetkem. Aha. Což de facto je jinými slovy to samé, co říkáte vy, že když to Ukrajinci nezaplatí, tak tento majetek propadne. Tak jako když migrační kvóty nahradili výrazem přesídlování. Ano. No, takže to je jenom slovíčkaření a v podstatě to znamená přesně to, co jste říkal. Pane Kobzo, víte co? Musíme si uvědomit, že v rámci BRICSu může dojít i k nějaké dohodě, že státy BRICSu začnou sankcionovat Západ no. za to, co vyvádí. No a pak se samozřejmě my jako občani nebudeme stačit divit. To je dobrá úvaha. No, to by byl potom konec ale Západu. Jako takovýho. Ano. To by byl úplný krach. V podstatě ten Západ už skončil tak jako tak, že? Protože on se rozpadá, má teda velkou setrvačnost, ale já osobně si myslím, že co se týče zemí západní Evropy, tak tam už to k záchraně moc není. No, díky migraci a díky zadlužení, díky všem těm nesmyslům, jako kdyby ty tanky, které dostáváme z Německa, ty veterány, jako kdyby splňovali Euro 7. Ano, je to tak. Vy jste tady mluvil teďkon o slovíčkaření. Víte, co mě zaujalo? Že německý média, ty mainstreamový, oni psali od roku 2015, ještě do minulého roku, o těch nově příchozích nebo importovaných imigrantech jako o uprchlících. Všichni byli uprchlíci. A najednou všechna média používají výraz migranti. Co to znamená? Halo, halo. Ztratili jsme se. Jo, tak já to zopakuji, že média mainstreamová, aspoň ty německý, používají pro uprchlíky už nyní jen pouze výraz imigranti. Nebo migranti. O čem to svědčí? No, svědčí to o tom, že si uvědomili, jak AFD pořád hořekovat nad ubohýma inženýrama a doktorama a profesorama z Afriky a z Afghánistánu, kteří prchají do Německa, takže prostě jejich vlastní lidi už jako je volit nebudou. Já jsem zrovna tak přesvědčený, že důsledkem nebo důvodem migračního paktu, ano. Který podepsal bez mandátu sněmovny ministr vnitra Rakušan, aha, je to, že prostě v Německu se děvčata po setmění bojí vystrčit nos na ulici. Ano. A tady u nás to pořád ještě jde. A tady, když jde holka od 8 do kina, no, tak se v 11 hodin vrátí v pořádku domů. No a samozřejmě, protože jako to je rozdíl poměrně markantní, kterého si lidi všímají, protože sem jezdí. No tak oni se snaží, aby to u nás vypadalo stejně špatně jako u vás v Německu. Ano. Takže proto vymysleli to přesídlování a ty šílené pokuty a že minimálně 30 tisíc ročně a podobně. Aby prostě ta bezpečnost tady dopadla úplně stejně blbě jako u vás. Zrušili byste jako SPD ten takzvaný status strpění, který se okopíroval z toho německého Duldung, a jak má SPD teďkon nastavenou tu politiku týkající se dvojího občanství, protože to způsobuje velký problémy a velký rozruch, zejména ve vztahu k volbám právě i v Německu a je to hodně diskutovaný. No, co se týče strpění jako takového, tak ti migranti, kteří k nám přicházejí, tak přicházejí dokonale vyškolení. Jo, dokonale vyškolení, jak prostě využít všech těch dublinských dohod a migračních paktů a podobně, aby se nemuseli vracet. Ano. To znamená, podle dublinských dohody, když tady chytějí nelegála, tak ho mají vrátit do země, odkud přišel. Některý okolo Čech.
No ale když on neřekne, odkud přišel a není na něm nic, co by ukázalo, odkud přišel, takže oni se zbaví peněz, lístků od autobusu, uřežou si ty cedulky od tepláků, jo, prostě všechno. Tak a co mě překvapuje, že naše vláda a naše bezpečnostní orgány nejsou schopny tu jeho cestu identifikovat podle jeho mobilu. Jo, proto já se řvou neziskovky, že to je jeho soukromí a takovýhle, místo aby je poslali do háje, ano. Tak oni nejsou, nemají kam ho vrátit. To je první věc. Druhá věc je ta, že i když zjistějí, odkud je, tak ty jejich vlastní země je nechtějí přijímat. Z několika důvodů. Ten první je, že jsou to většinou lidi, že jsou rádi, že se jich zbavili. Jo? Ať už jsou to kriminálníci, džihadisti, váleční zločinci, jo, prostě oni jsou rádi, že tam nejsou. A třetí důvod je ten, že ti lidi, kteří dostávají potom ty německé dávky, které jsou mimochodem i zase z peněz vytvořených v Čechách, tak to tvoří poměrně značnou část devizového příjmu toho státu, který je chudej. Aha. Jo, takže on má spoustu důvodů, proč ty lidi nechtít zpátky. Jasně. A tady jediný způsob je prostě jako zarazit to tím, že prostě od začátku budou vědět, tady nic nedostanete. A to naráží na zájem těch migračních neziskovek, které zase vysílají svoje verbíře do těch zdrojových zemí a tam jim vykládají, že prostě v Evropě dostanou peníze zadarmo, krásný blondýny, krásný auta, bydlení a teda něco všechno. Jo? Protože oni ty potřebují, dokud budou migranti, tak ty neziskovky budou mít ty příjmy, budou mít ty peníze. Ano. Ale až migranti nebudou, tak ty neziskovky, který mají dobrý život, dobrý příjmy ty lidi v tom, tak prostě ztratí důvod svý existence. Mm-hmm. Je to přesně tak, jak říkáte. Pane Kobzo, pojďme teď na dotazy posluchačů. Já začnu SMS-kou. Zdravím vás oba. Ví pan Kobza něco o tom, že se provalilo, jak nakupuje Hamas zbraně z Ukrajiny, pardon, a že některé zbraně jsou od nás. Co jsme tam poslali, tady v uvozovce, pardon, v závorce raketomety. To by naše válečné štváče byl asi problém, ne? Zdraví Fanda. No, to, že zbraně z Ukrajiny prostě tečou dál, to je, o tom si štěbetají vrabci na ulicích. Jo. A nejenom zbraně, ale i peníze. Takže otázka je, co z toho, co se tam vlastně posílá, zaprvé dojde na ten cíl, co se s tím děje potom. Mm-hmm. A fakt je, že už ty zbraně našli prostě na Středním východě a jako vím, že prostě jsou takhle jako rozprodávané dál. Hmm. Dobře. Mám tady další SMSku a ta je strašně zajímavá. Zdravím tě, Zdenku, i pana Kobzu. Dnes měl jet Fiala podepsat smlouvu do Vatikánu. Do jeho podepsání je smlouva neveřejná. Co to může znamenat? Novinkám řekl, že se odvolává na mlčenlivost. Děkuji za odpověď a pěkný večer, posluchačka Dana. Tak to jsem ani nevěděl. Tak to je informace, která je pro mě nová. A netuším, jako o co se jedná, jestli to je do jaké gesce vlastně by tato smlouva patřila. Protože jsem v zahraničním výboru a tam většina takovýchto záležitostí je diskutovaná. Protože mezinárodní smlouvy musí prodiskutovat zahraniční výbor a musí je schválit parlament. Mm-hmm. A zatím nic s Vatikánem, co já vím, tak tam nebylo. Aha. Tak já jsem si to teďkon, jestli můžeme u toho trošku zůstat, já jsem si to teďkon na těch novinkách našel. Ten, ježišmarja, ono mi to vyskočilo, protože to je opravdu velice, velice zajímavý, co se děje tedy i za zády zákonodárců. Fiala podepsal smlouvu s Vatikánem, prezident si drží odstup, tak se jmenuje ten článek. Tady se uvádí, že po 20 letech vyjednávání tak česká vláda se rozhodla upevnit vztahy se Svatým stolcem. Fiala se sešel se sekretářem Pietrem Parolínou.
aby stvrdili takzvanou Vatikánskou smlouvu, kterou již jako v minulosti poslanci a prezident na začátku nultých let odmítli. Co přesně Fialova vláda vyjednala, je do slavnostního podpisu neveřejné. No a Petr Pavel si od této smlouvy drží odstup. Takže to je všechno asi tak nejdůležitějšího, co z toho vyplývá. Já nemám informace tady k tomu vůbec žádné. A je zajímavý, že to teda parlament už jednou odmítnul, takže to zas bude nějaká kulišárna. Dobře. Určitě. To no. Nic jiného nedělají. Přesně. Tak, vážení posluchači, 734 807 379, posílejte další zprávy nebo další dotazy. Na náš telefon můžete i volat. Já tady mám ještě jednu strašně zajímavou takovou zprávu z německého Die Welt, protože ta má titulek Zaútočte přímo na Petrohrad. Radikální poučení Polska z války na Ukrajině. V podstatě se tu píše, že ne první den, ale v první minutě bude znít odpověď na ruský útok na pobaltské země, čímž hrozí polský exgenerál. Válka na Ukrajině vyvolala ve Varšavě změnu paradigmatu, jejímž výsledkem je zcela nová obranná strategie NATO. Myslíte si, že tyhle ty výhrušky jsou spíš takovým posledním výkřikem před tím definitivním koncem toho ukrajinského konfliktu, anebo že to vede opravdu do té agresivní eskalace? No. Já bych si měl najít tu křišťálovou kouli někde. Protože tohle je otázka skutečně za všechny drobný. Já si myslím, že jako obojí má své zastánce a protivníky. Ale ten princip je takový. Já jsem to pochopil, když jsem sledoval americké akce v Iráku. V míru se prací a chodím do zaměstnání nezbohatne. Ano. Zbohatne se za války, když jste na správném místě. Jo? Tak třeba, já nevím, jestli to byl Al Gore nebo kdo tam dovážel pro americkou armádu hamburgery do Saudské Arábie z Ameriky. Jo, takovýhle věci. Jo. A v té době tam byl skandál, když se zjistilo, že dřevěný topůrko na kladívko do DC-10 do letadla, že je účtováno za $100. Tak to je. Takže nejde o tu válku, nejde o tu krev, nejde o ty mrtví, že jo, jde o ty prachy, které jsou z toho. Pro někoho. Ano. Je to přesně tak, protože další dotazy zatím nemáme, tak já se vás zeptám na další věc, a to je Škoda Auto. Protože vy jste v tom prvním vysílacím bloku zmínil Volkswagen, Škodovka je součástí toho koncernu. Volkswagen zavírá samozřejmě ty fabriky, to není žádným tajemstvím. Škodovka přestane vyrábět tři nejprodávanější modely aut kvůli Green Dealu, což je pro mě osobně teda nepochopitelný, ale je to tak. A teď si představenstvo Škodovky stěžuje, že teda jim kvůli těm Green Dealům nebo kvůli těm emisním pravidlům novým klesnou příjmy, nebudou mít peníze na inovace a spojují to i s tím, že jim z těch 14% vystoupil zájem nebo prodej elektromobilu na 16%, ale zase se vrátil zpátky na těch 14%, takže tam nevidí v tom žádnou budoucnost.
automobilový průmysl. Jak ho vidíte nejen u nás, ale i v rámci celé Evropy v tom krátkodobém horizontu? Tak já si myslím, že automobilový průmysl za prvé bude mít problémy kvůli emisním povolenkám, kvůli cenám energií a kvůli surovinám, protože uvědomme si, že ty čipy do řídících jednotek vycházejí z materiálů, které... Takže je takový paradox, že jako my sice můžeme říct, že jim tam nebudeme vozit auta, že jsou pod sankcemi, ale přitom jako ty čipy, které se vyrábí všude jinde, tak prostě bez toho materiálu, bez těch minerálů z Číny prostě to neuděláte. A co se týče jako perspektivy, tak já si myslím, že při tom, jak lidi začínají skutečně jako mít problémy finanční, tak samozřejmě, jako že by si každý 4 roky kupoval nový auto, tak to už bude asi pasé. Teď se budou všichni snažit si ta auta udržovat. Jo. No, já se vás ptám proto, protože tu mám otevřený článek německý NTV, která teda spadá pod Die Welt. A tady se píše, že v podnikatelském světě se ozývají hlasy, které říkají, že německé automobilky zkrachují a investor Frank Thelen je ještě mnohem více pesimističtější, protože ten se přímo obává konce celého německého automobilového průmyslu. A samozřejmě, pokud by skončil německý automobilový průmysl, tak Škodovka skončila taky. To je naprosto jasný. A důvod je úplně jedinej a nejjasnější, to je Čína. Protože Čína vyrábí kvalitnější auta, levnější auta a prostě ty automobilky díky tady té zelené politice to vůbec nestihly dohnat. No, tady je humorná ta stránka, že vlastně bývalý ministr průmyslu, bankéř Sikela, byl jmenován eurokomisařem pro konkurenceschopnost. Což mi přijde jako celkem humorný, že Evropská komise chce sledovat konkurenceschopnost Evropy, kterou ničí systematicky. Jo? Takže já bych neobvinoval Čínu, která v podstatě se rozjíždí a čínský vnitřní trh je dostatečně velký sám o sobě, aby zase stačil odebírat většinu produkce. Ale já jsem viděl film, který natočil Michael Moore, jmenoval se to Pozdrav z Ameriky, From America with Love. A tam se rozebíral také konec automobilového průmyslu v Detroitu. Ano. Jo, což bylo velmi zajímavý, protože on tam rozklíčoval vlastně ty kapitálové kroky, jak oni prostě zastavili výrobu a rozprodali zásoby, že jo, a pak tu fabriku zbourali celou. A získali nějaký kompenzace šílený a přesunuli výrobu do Mexika. No, a já si myslím, že to je to, co nás tady bude čekat, bez toho přesunu do Mexika teda, protože v Číně ani v Rusku nás nepotřebujou, ty mají svůj vlastní autoprůmysl a jako vyrábějí čím dál tím víc. A že prostě tady zůstaneme závislí, no ono to zní humorně, ale zase právě na dovozech z Číny a z Ruska. Já jsem měl kdysi ještě, než nebyl ministr, nebo už byl ministr, nevím, s Lipavským rozhovor, kdy on říkal, že Čína má obrovský převis nad tím, kolik čínského zboží se dováží k nám a kolik se vyváží od nás k ním. Že to je asi 10:1 a že se to musí změnit. No a já jsem se ho ptal, jak si to představuje, jestli si myslí, že když prostě udělají nějaké nařízení vládní, takže lidi přestanou kupovat čínský kecky za 300, ale budou si kupovat německý adidasky za 2300. Jo, a to už mě neuměl odpovědět. Já jsem říkal, jak byste si bez toho čínského zboží tady ten život jako představovali. Naši výrobu spotřebního zboží jste zničili.
A tady nic není. Jo. Tak tam začal něco blábolit o tom, že dětská práce a takovýhle, že prostě s tím musí něco dělat. Ale fakt je ten, že prostě ta ekonomika v tomhle je neúprosná. Když tady systematicky ničí vlastně výrobní potenciál Evropy jako takový, tak se nemůžou divit, že potom nastoupí někdo jiný. A ta původní myšlenka, že Evropa potom si začne půjčovat z Ameriky a dovážet americký zboží, nemusí fungovat, protože oni si můžou začít půjčovat ty státy taky na opačném směru a dovážet zboží z východu. Dobře, já za chvilku na ten automobilový průmysl navážu dalším odvětvím, ale než se k tomu dostanu, tak mám ještě jeden dotaz. Donald Trump, totiž to, když už jsme se o tom bavili, tak nabídl německým automobilkám, že mohou jít vyrábět a přesunout výrobu do Spojených států amerických. Že jim tam dá velice, řekněme, nebo zajistí velice nízké ceny za energie, což je samozřejmě jedna z největších bolestí vůbec celého průmyslu u nás, a že jim tam dá takový zdaňový výhodnění, že to bude pro ně velice lukrativní. Ovšem, jestliže se rozhodnou ty německé automobilky zůstat v Německu, tak jim narazí na ty dovozy takový cla, že budou v Americe neprodejný. Trump to udělal, no. Udělal i americkým výrobcům, právě těm, co vyvezli ty výroby do Mexika a do jiných zemí, kde by byla levná pracovní síla. Tak on, když nastoupil, tak první věc, co udělal, že řekl, tak to ne, že jako budete vnitrofiremní transfery dovážet prostě do Ameriky, všechno, co se bude dovážet, bude proclený. A dal jim na to 5% cla nebo kolik, že jo? A v podstatě ztratili tu výhodu, za kterou šli tím pádem. Takže Trump vlastně dělá to, co slíbil Amerika First a snaží se jí postavit na kolena. Teď jste mě rozesmál, protože jste mě připomněl jedno moje vystoupení v České televizi, kdy právě se trefovali do Trumpa a já jsem říkal, uvědomte si, že Trump je jediný politik, který opravdu dělá to, co slíbil. No, jo, jasně. Na začátku. Jo. Dobře, mám tady další zajímavou zprávu. Teďkon se přesuneme k vytápění, protože, jak je vidět, tak opravdu ty Němci toho mají tak nějak dost a začínají docela dost ty různé inovace ignorovat. Představte si, že dneska, teda tenhle sen rok, tedy vstoupil v Německu v platnost ten energetický zákon o budovách a je zajímavé, že klesá nebo klesl dost rapidně prodej tepelných čerpadel a že lidé naopak si buď to zůstávají, anebo si pořizují plynová a olejová, plynový a olejový topný systémy. Je to, já teda tady se z toho nedozvím, bohužel, co je přesnou příčinou tohodle z toho zvratu, nicméně tady stojí, že jedním z těch hlavních činitelů je přetrvávající nejistota mezi spotřebiteli, protože nevědí, jak se vlastně budou ty pravidla ještě dál měnit, jak se ty zákony budou upravovat, jestli to zůstane, nebo jestli to zmizí, jestli bude výhodnější plyn a topný oleje, nebo nakonec elektřina a tepelný čerpadla. Co říkáte na to, že ti lidé se k tomu minimálně v tom Německu postavili tak, že prostě do toho házejí vidle a vyčkávají? No, mně před 4 lety spadl komín na
80 let starým baráku. A protože jsem nebyl schopen, bylo to v listopadu, nebyl schopen najít někoho, kdo by byl schopen mě ho opravit, tak mě nezbylo právě nic jiného, než koupit tepelný čerpadlo. Tak za tu první zimu jsem zaplatil 25 tisíc za elektřinu, což mi přišlo celkem rozumná suma, protože to bylo zhruba stejně, kolik jsem protopil, když jsem si koupil dřevo. Ale za další dva roky už jsem doplácel za zimu 100 tisíc. Tak to je docela pecka. Samozřejmě teďko i ve výboru pro životní prostředí a na fondu pro životní prostředí, tak se řeší otázka, že se mají podporovat tyhle ekologické způsoby vytápění, a tohle jste říkal, prosím vás, tak buď to na to dejte nějaký speciální tarif, a nebo lidi upozorněte, že za to čerpadlo zaplatí dvakrát tolik, než budou topit uhlím nebo naftou. Jo. A během dvou dnů už někde na Seznamu nebo na Novinkách lítal článek, že majitelé tepelných čerpadel chtěli zvláštní tarif a my všichni to zaplatíme, protože nám to ČES promítne do faktur. Jo. Takže tepelný čerpadlo jako zdaleka není žádný zázrak, není to žádné východisko z nouze. Možná, že to je východisko do nouze, ale jediná výhoda je, že prostě to je topení, který je poměrně bezpracný. Ale jestli je to výhodnější než přímo topí, jestli je to výhodnější než jiné způsoby vytápění, tak teď v tento moment já už jako netuším. No, oni to právě netuší i ti němečtí spotřebitelé, proto prostě vyčkávají. Já tomu rozumím, že vyčkávají. Jako já kdybych měl na výběr, tak bych si ho taky nepořizoval. Dobře. Já tu mám další téma a tím bych se chtěl teda ještě nějakým způsobem zůstat u těch Spojených států, protože těch zpráv je teďkon úplně nejvíc. Co říkáte na to z pohledu politika, že jak jednu, tak druhou stranu, to znamená jak Trumpa, tak tu Harrisovou, podporují různí miliardáři. Elon Musk podpořil Trumpovu kampaň částkou nějakých 75 miliony dolarů. Dneska vyšla zpráva, že Kamalu Harris podpořil 50 miliony dolarů, zase Bill Gates. Trump si vyřizuje s Gatesem účty přes německý deník Spiegel, který, nebo spíš teda opačně, Gates si vyřizuje účty s Muskem, protože Gatesova nadace Spiegel podporuje finančně. Mně to začíná připadat tak, že tady se spíš nejedná o boj teďkon mezi politiky, ale o boj mezi vlivnými multimiliardáři. Já promiňte, že se vás na to ptám, ale těch zpráv je tolik, že mi to nedalo a já se na to... Já si myslím, že to je tak vždycky, ale že jde o to, co komu která politika prostě prospěje. No, to znamená, když někdo zarazí Green Deal, tak by ho měli podporovat olejáři, energetici, měli by ho podporovat prostě všichni, kteří něco pečou, vyrábějí, potřebují energii. Jo? A zase naopak, když někdo prosazuje Green Deal, tak by ho měli podporovat banky, které ten útlum vlastně financují, které vydělávají na tom, že poskytují různé půjčky tomu státu a podobně. To je... Teď velmi těžko říct, jako co. Ale fakt je ten, že určitě mě to připomíná taky, jako kdyby si sázeli na koníčky na dostizích. Jo, ovšem v trošku jiných sumách, než normální člověk v sázkový kanceláři. No. Dobře. Tak, protože... Máte sázkovou kancelář celý Spojený státy, tak... Ano. Protože tu nemáme žádný dotazy od posluchačů, tak já teďkon najedu na
politický témata. Já teď se vás budu ptát možná pro vás trochu nepříjemné otázky. Nicméně mi to nedá, protože to zajímá taky spoustu posluchačů. My si teď totiž všímáme neustálý výpady mediální a politický na Andreje Babiše. Vlastně přišlo ze Slovenska, že Babiš nebyl agent STB a podobně, tak to kavárna se může zbláznit z toho. Ale tady už je jasné, že kdyby Babiš vyhrál volby, jakože třeba Orbán s tím počítá, tak ty útoky budou samozřejmě enormní. Vy jste tady mluvil o milionu chvilek. Ono to si myslím u nás nebude, jako ve vztahu v Americe, ono to nebude u nás jiný. Já počítám taky s tím, že ty neziskovky se vyrojejí a budou dělat všechno možné. Ještě mnohem intenzivněji dokonce, než to dělali před několika lety, když byl Babiš premiérem. Já se vás chci zeptat, jestli jako SPD máte nějaký politický průsečíky, na kterých se s ANO a s Babišem shodnete, a jestli je tady teda nějaká reálná možnost, že by se mohla utvořit vládní koalice SPD a ANO, a nebo je to zatím vyloučené. Tak zvláště v české politice není vyloučené nikdy nic. Jo. A samozřejmě pro nás je ANO tak jako nejbližší, ideově nejbližší partner. Jo. Otázka je, do jaký míry je SPD jako partner přijatelný pro Andreje Babiše. Aha. Jo, protože my zase z našeho programu necouváme, držíme se ho celou dobu vlastně od toho roku 15, kdy jsme ho dali dohromady. A ty cíle máme pořád stejné. Tam je zajímavá role takových těch pidipartají, jak já tomu říkám, no. Které některé existují dlouhodobě, do každých voleb si odsají svoje, já nevím, 3/4%, jo? Ale když jich je dohromady, já nevím, 15-20, tak odsají 7-8% konzervativních hlasů. A to je to, díky čemu vlastně vládne pětikoalice. A my jsme to teď viděli i v tom kraji, protože třeba Přísaha odsála ve Středočeském kraji 2,5%. Už byly právě ty 2,5%, které jsme potřebovali, abychom měli většinu. To byly ty dva mandáty, které nám chybí. Jo. Přísaha, já teda si všímám, že teď mi vypadlo Turek, Filip Turek, tak on, ta jeho prezentace na sociálních sítích stále je docela dost častá, viditelná. Nicméně, teď jsem četl nějaký článek, že na té naší, řekněme, národní úrovni v tom veřejném prostoru ta Přísaha zase pěkně upadá dolů. A já se chci vás zeptat na ty, protože už se tady na to taky samozřejmě ptali posluchači, na SPD a parlamentní volby, ty možné koalice, například SPRO, Trikolora, jestli je to v jednání, nebo je to dohodnuté, a nebo je to vyloučené? Tak já nejsem členem vedení, tak nemám tyto informace. Myslím si, že v současné době nemůžeme vyloučit vůbec nic, protože vůbec nevíme, jaká bude situace po amerických volbách a poté, co se vymění garnitura Bílého domu. Ano. Protože to bude mít jako poměrně zásadní vliv na všechno, co se tady děje v Evropě. Mm-hmm. Takže teď v tento moment nejsem schopen posoudit. Mm-hmm. Dobře. Já si myslím, že dnešní témata, pane Kobzo, protože už se nám stejně blíží konec našeho vysílání, máme úplně vyčerpaný.
Máme ještě asi 5 minut do konce. Je teďkon něco, co by jste chtěl říct našim posluchačům právě ve vztahu hlavně ke straně SPD, protože já počítám s tím, že do příštího roku budou velký, teď mám na mysli hlavně Západ, velký protesty, ať z jedné nebo z druhé strany v ulicích. Jestli i vy jste nějak připravený na to, že ten politický boj se takhle přesune i vlastně do těch ulic. Protože podle mě je to, a podle těch politických zkušeností z minulosti, je to naprosto nevyhnutelný. No, ale tady jsme v Čechách. Ano. Tady se demonstrovalo naposledy někdy v 69. Když přijde. Takže já si nemyslím, že protože došlo k zásadním změnám v sociální struktuře vlastně národa, kdy je tady obrovské množství cizinců. Jo, tady je 10% cizinců, o kterých víme, a netroufám si odhadovat, jaký procento těch, o kterých nevíme. Ano. Tak teď v tento moment si myslím, že by asi k tomu nedošlo, protože vláda pořád je schopná si půjčit peníze, aby mohla přidat důchodcům a státním zaměstnancům. A tím vlastně většinu těchto problémů vyřeší. Jo, to je podle takového toho hesla, podle Švejka, Feldkurát Kac, přece říkal, to se nám to hoduje, když nám lidi půjčujou. Ano. No a ty půjčky... To je smrtelný citát. No. Já vidím největší problém v tom, a tím to dnešní vysílání už uzavřu. Víte, pane Kobzo, já vidím největší problém v dnešní společnosti v tom, že ta společnost se spokojí s tím, když jí ta vláda něco nadrobí, ale to nadrobený je vlastně několikrát dražší, protože je to, jak říkáte, právě vy z těch půjček. A ono samozřejmě brzy přijde doba, kdy to ti lidé budou muset několikanásobně splácet, nebo jejich děti. A tohleto uvažování nebo tenhle ten přístup si myslím, že je naprosto nutný, aby to lidem někdo nahlas říkal a upozorňoval je na to. Víte, já jsem před nějakýma 8-10 lety napsal článek, proč stát potřebuje chudého občana. Jo? Že občan, já jsem to tenkrát stáhnul k těm privatizacím, že občan, který má dvě zaměstnání a s vytřeštěnýma očima na konci měsíce sleduje, jestli zůstane v černých číslech. A když mu zůstanou nějaký peníze, tak koupí dětem nějaký levný kroužek. Tak ten se potom neptá, kam zmizela poldovka, proč už nevyrábíme vlaky, lokomotivy, jaderné elektrárny a všechno, co se tady vyrábělo. Ten už na to nemá prostě magii. A myslím si, že teď došlo k druhému stupni tady toho, protože občan, který je chudý a má málo, tak se daleko víc bojí, aby nepřišel ještě o to málo, který má, který mu zbývá, umožňuje přežít. Ano. A já si myslím, že to je prostě cílená sociologická metoda, jak vlastně ten národ ovládat. Řekl jste to. No, proto vlastně kdokoliv vystoupí s nějakým alternativním názorem nebo prostě názorem, který neodpovídá mainstreamu, tak zápětí je poplivaný, je ostrakizovaný, je označený za ruského agenta, prostě snaží se ho všemocně znectít, aby ho ta společnost odvrhla. Ano. Jako se to dělo v Německu, když někdo v roce 17 si dovolil něco říct o uprchlíkách. Žádní uprchlíci nebyli. Tak, přesně tak. Pane Kobzo, vysílací čas se nám naplnil. Já vám moc krát děkuju za dnešní vyčerpávající povídání a informace. Budu se těšit. Za pozvání. Jo, a já se budu moc těšit na další povídání s vámi tady ve studiu Berlín na Svobodném rádiu. Já taky zdravím všechny posluchače
užijte si nadcházející hezký víkend, mějme se rádi a buďme spolu, držme spolu. Tak jo, děkuju moc krát, pane Kobzo, mějte se pěkně, pěknou dobrou noc vám přeju. Taky, nashledanou. Naslyšenou. Tak, vážení a milí posluchači, to byl pan Kobza z SPD. Já vám přeji krásnou dobrou noc. Tady mám ještě jednu.